Právě, že lítalek střevo, tak... Ale je hodný. No je, teď už je, no. Ale on byl předtím byl takový divočák, víš? No. Pojď tam do, pojď volno, pojď. No, hodný. Tak. Počkej, nepustil si volno. Jo. Tož, že by musel být obě dvě, tak 800, to tak jo. Jsem se na to vykašlala. Jo. No a teď mám zase, co si odpadá, počkej. Nožička. Jo. No, on je. Tak. Dobře. Počkej, tu židlu neměla jsem odjet.